Ahoj, my vás chceme pozvat 16. června na Midsummer startuj. Tak jo. My vás chceme pozvat 16. června na Midsummer night na Ibizu východu, na Mákáč. A protože to chceme stihnout, tak už vyrážím. Už jedem? Každý rok a pokaždý to byla jízda jako kretén. Všude miliardy kapel, vole, workshopy, nebo koncerty, nebo jsem aspoň někoho ožral. No to je úplně jiný svět.